Takže teď se nacházíme na místech jímacího území pramene Stříbrník. Například počátkem roku 1921 byl pramen Stříbrník vyvlastněn. A tak dále. V roce 1912 na schůzi obecního mšenského zastupitelstva Josef Cinibul, což je místní znalec, podává návrh jednat o otázce vodovodní, to znamená o otázce vybudování zde zřejmě tady toho zázemí k tomu pramenu. A tady vidíme, kudy vlastně protéká ten pramen, krásně takto ve skále. Tady bylo, když se budovala ta čerpací stanice, a tady se jdeme podívat do míst, kde nám vyvěrá ten pramen krásně. A já vodu nesnáším. A tato je famózní, že jsme ji tady teďka naráz vypili ve dvou lidech snad 3 litry naráz. Takhle krásně valí, je nádherně čistá a má to být kojenecká voda. Podle informace místních, který si tady teďka právě nabírali aspoň 50 litrů do kanistrů, do PET lahví a do různých lahví, demižónů a podobně, asi z chat tady na Kokořínsku, přesto v takovémhle obrovském množství. Jo, takže teď jsem se ještě dočetl, že kromě Mšená, tak ten Stříbrník zásobuje obec Boreč a ještě dalších 46 přilehlých obcí. Vodu má 7,4 pH, 2,1 mmol na litr, dusičnany 5,7 mg na litr a ta voda se trvává v této kvalitě až do dnešních dob. Takže navštivte pramen Stříbrník, přepijete se tady, že budete mít nafouklý břicha, jako máme my. Je to tady krásně zpřístupněný, jsou tady i hrnečky a je to paráda. Tady to jsou ty přilehlé stavby a tady to je vlastně ten vodojem, nebo ta vodárenská část, kam je zákaz vstupu, protože tady, kdyby se něco znečistilo, tak se tím samozřejmě znečistí i tento pramen. A pejskovi chutná taky strašně ta voda.